Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Původně jsem si myslel, že smrt ctihodné královny Alžběty II. Nechám stranou pozornosti mých rozhovorů. Ale zjistil jsem, že je několik témat, která podle mě média pominula a přitom jsou podle mě důležitá. Proč vlastně tolik Čechů a Češek truchlí nad smrtí královny, která s naší zemí pomalu nemá žádný společný příběh? Proč naše rovnostářská a ateistická země lituje odchodu dědičné panovnice a hlavy anglikánské církve? Do hledání odpovědí jsem se pustil s historikem Martinem Kovářem. Toto je Habsburg Petra Horkého. Vítejte na palubě. Buď zdrav, Martine, přeji ti dobrý den. Jsem velice rád, že jsi udělal čas. Ahoj. A já přeju, Petře, taky tobě dobrý den a těším se, jak se bude povídat. Já jsem si myslel, že téma britské královny Alžběty, její smrti, její epochy, že to je téma, ke kterému se nějak moc vztahovat ani nebudu. A nakonec, když jsem zacítil tu jako mediální vlnu, která prošla naší republikou, tak jsem i zacítil potřebu si tam v některých věcech udělat jasno. Takže jsem rád, že mi v tom pomůžeš a jsem zvědav, nebo věřím, že to nějakým způsobem pomůže i jako našim divákům a posluchačům si některé věci setřídit. Já bych začal tím úplně prvním. Aspoň v mé facebookové bublině se to naplnilo spoustou různých lítostivých komentářů a smutných loučení a já jsem přemýšlel, ale nejsem historik. A hledal jsem, kde vlastně královna Alžběta měla nějaký přímý vztah s nějakým příběhem v naší zemi nebo s nějakým vlivem do naší země. A já o ničem nevím. Je tam někde nějaká spojitost Česká republika a královna Alžběta? Tak kromě jedné návštěvy, byla tady v 90. letech, žádné takové spojení neexistuje. U prince je přímá vazba na Českou republiku, nic takového tu nějak dramaticky není. Na rozdíl od jejího syna, Karel, blahé, jak se nám to v češtině krásně mění, Charles, dneska Karel, už tady byl pětkrát, dvakrát dokonce před rokem 1989 a mimo jakoukoliv pochybnost má České republice, zejména k Praze, hezký vztah. Ostatně i teď premiér, když tam byl, tak říkal, že se ho ptal na osud královských zahrad a na další věci, které má s Prahou jako mimo jakoukoliv pochybnost spojené. A samozřejmě se to váže k bývalému prezidentovi. Nezapomeňme, že Charles na rozdíl od své maminky, od svého tatínka, teď tedy Karel je intelektuál, který si v 90. letech na Hradě tyhle řeči intelektuální dost užil a vzpomíná na to. Takže pokud o Alžbětu, tak tady žádné jako velké vazby na Českou republiku nejsou, ale v případě jejího syna je to, myslím, mnohem jako pevnější. No. To vůbec chraň Bůh jenom dovětek neznamená, že bychom snad už teď chystali Karlovu návštěvu. On bude muset, začne ve Francii a čeká ho strašná spousta důležitých cest po celém světě. Ale v jeho případě není vůbec vyloučené, že budeme svědky i nejenom jako princovské, jak to bylo, ale také královské návštěvy. Mm-hmm. Tak jdu dál po stopách toho sentimentu a toho smutku, který opravdu razantně projel i naší zemí a sledovanost pohřbu 4 miliardy lidí na celém světě, to taky o něčem svědčí. To byl pravděpodobně nejsledovanější pořad vůbec v dějinách prostě vysílání na planetě Zemi. Tak teď to hledám teda ten kořeny u nás. Končí druhá alžbětínská doba. Mě to tak krásně voní středověkem a řekl jsem si, no ne, ale to fakt je, jako to je alžbětínská doba, to je nějaká epocha, nějaká doba, tak možná tam by třeba byl ten sentiment toho, co máme pocit, že spolu s ní odešlo. Tam už bys to definoval? Tak jasně, Obama to řekl, ač je Američan nejlíp za všechny, řekl, ona rámovala jednu éru, mimo jakoukoliv debatu. Narodila se v roce 1926, od roku 1952 byla britskou královnou, tak na konci její vlády drtivá většina Britů nepoznala žádného jiného panovníka než ji. Ale k tomu, jak to vidí a vnímají Britové, se dostaneme. Pokud o to Česko, když si tím začal, tak Anglie je té u nás historicky oblíbená země a od anglických listů Karla Čapka přes v moderní době Karla Kinsla, celá jedna generace posluchačů československého a pak českého rozhlasu si pouštěla zápisník zahraničních zpravodajů kvůli jedinému příspěvku, asi že většinou až na konci Karel Kinsl svým nezaměnitelným hlasem říkával,
Karel Kinzel, Londýn, Velká Británie, říkali, je to moje Británie, portretoval tu zemi. Všichni znají Sherlocka Holmesa, všichni znají Hercula Poirota. Je tu ten veliký příběh československých pilotů z druhé světové války. Jo, a tak dál, a tak dál. Všichni jednu dobu všichni se dívali na vraždy v Midsummeru. Každý se snaží mluvit anglicky. Všichni znají britské a americké kapely, to je taky anglicky. To jsou ti, Američani jsou ti bratranci za oceánem. Češi o Anglii vědí. Premier League, znám spoustu lidí, pro které Anglie stělesňuje Premier League, fotbal, nejlepší fotbal na světě. Tak jenom se pokouším vysvětlit důvod, proč úmrtí anglické, tedy potažmo britské panovnice, se Čechů nějak dotkla a proč je to zajímalo. Já si tam ještě říkám, jestli není možné, že v té době, kde teda furt se ohání spousta speakerů těmi floskulemi a la Green Deal, a la transgender situace, a la pozice mužů, pozice žen, tak najednou královna Alžběta jakoby až anachronicky nesla určité tradice. Prostě v okamžiku její smrti se najednou vyrojila spousta vlastně krásných komentářů o její lásce s Filipem, s princem Filipem, o tom, jak chřadla poté, co on odešel, o tom, jak vlastně vždy celý život zůstala ženou, že ona nepřešla do nějaké role ženy s chlapskými návyky, ale prostě udržela si svoji ženskou pozici, udržela si zdrženlivost. Tak jestli třeba může být i to, že v tom světě měnících se hodnot ona představovala nějakou stabilitu, která sice nepojmenovaně, ale pro hromadu lidí byla třeba uvnitř taková uklidňující, že jako některé tradiční hodnoty platí. Je to projekce u mě, nebo jsi s tím souhlasil? Je to úplně tak. U těch Britů to platí zvlášť. Měnily se vlády, měnily se ministerští předsedové, měnily se dolní sněmovny, byly to politické a jiné skandály, prošly šílenýma dvěma rokama covidu, teroristickým útokem v Londýně, kdy to vlastně není dávno velkým. A ona zůstávala takovou, ono to všecko, mně se to neúplně snadno říká, protože to všechno zní trochu jako takové kliše, ale řekneme-li, že byla pro velkou část společnosti tou kotvou, tím útesem, ke kterému se jako upínali v čase plným nejistot, už jenom proto, že pořád tu byla s nimi, pořád tu zůstávala. No? A tím, jak v posledních letech života byla empatičtější, a to byly její velikonoční, hlavně vánoční projevy třeba, nebo ten velký covidový projev, tak tohle určitě jako těm lidem dávalo pocit nějaké ukotvenosti, jako něčeho stálého, co tady pořád je a vždycky to s námi bude. A druhá věc, ten pohřeb, nebo nejenom ten pondělní smuteční obřad, ale celý ten týden ukázal, a ukázal to hlavně lidem mimo Británii, mimo britské ostrovy, že Británie to nejsou jenom woke aktivisti, kteří na Modern College v Oxfordu za každou cenu trvají studenti, trvají na tom, že musí obraz královny být sundán ze společenské místnosti, protože nepřiměřeně a nezdravě evokuje a spojí s koloniální érou. No? Že to není jenom zdivočelá problematika LGBT spojovaná s Británií, že to není jenom jako Friday for Future, Green Deal, no, že najednou se ukázalo, že miliony Britů ctí královnu, korunu, členy její rodiny, monarchii, staré instituce, národní dějiny, neplivou na národní dějiny jako ta hrstka těch aktivistů, hrstka ve srovnání s tou masou toho národa, že jsou pyšní na to, co má Británie, třeba v těch posledních 70 letech za sebou a tak dál. Takže myslím, že v tomhle ohledu zejména lidem mimo Británii, ten smutečný obřad ukázal trochu jinou Británii a trochu jiný Západ, než jaké jsme byli řekli. Tohle je jako dobrý komentář, nebo moc silný ten postřeh, že to vlastně vůbec ukázalo i jiný Západ. Že najednou vlastně po hříchu si natáčíme v době, kdy na tohle téma píšu komentář pro Info.cz, takže se to krásně trefilo. Mně se tam, jak jsi říkal, že byla empatická víc a víc, ten její slavný covidový projev, kde na konci říkala, je to těžká doba, ale utěšujme se tím, že zase potkáme své blízké, že zase vyrazíme se setkat a loučí se vlastně, uzavírá ten svůj proslov, zase se setkáme, zase se sejdeme, tak vlastně ve mně jako zarezonoval tehdy a jako opravdu jsem ho vnímal a říkal jsem si, už tehdy jsem si říkal, to je divný,
Královna opravdu, jestli pro mě někdo byl nositelem té britské zdrženlivosti, tak to byla královna. A přitom v proslovu k lidu dokázala jako tím srdcem nějakým způsobem zachvět, jako jak s ním, a jak se ho dotknout. Jako. A pokračuji teďka po té stopě toho hledání toho českého vztahu ke královně. Já jsem si i říkal, kdy někdo vytáhne, ale nezaznamenal jsem, že by to zaznělo. My jsme jako celkem hodně rovnostářská společnost v České republice. Hodně nemáme rádi, už od Masaryka, nemáme rádi šlechtice a takový to jako nějaký povyšování. No, princezna Alžběta a potom královna Alžběta si to nezasloužila ničím jiným, než tím, že se prostě dobře narodila. To je dědičné. Co k tomu bys řekl? Já jsem to četl samozřejmě na sociálních sítích, tako, nevím, na čím se všichni jako dojímáte, umřela jedna paní, která se narodila se stříbrnou žičkou v ústech a tak dál, ale byly ty komentáře spíš vzácné, nebylo jich mnoho, protože tváří v tvář tomu celonárodnímu smutku, který na nás padal i v Česku ze všech těch sítí a ze všech médií, tak kromě zjevných jako provokatérů, i těm aktivistům jako bylo blbé jako něco takového psát. Jo? Dokonce i v tom rovnostářském Česku. A měl jsem pocit, že v tom hrálo roli i to, že jako na to neútočili v úvozovkách, protože se nás to vlastně jako by netýkalo. Jo, jestli Britány takhle mají a chtějí tak být OK, je to jejich starost, ale jako nás Čechů se to přece netýká, my takováhle společnost nejsme. Mm-hmm. A teď to už poslední tady v té kapitole toho českého vztahu. Ona nejenom, že teda se narodila se stříbrnou lžičkou v ústech a jen tím, že se narodila, byla teda jako královna, ona dokonce byla i hlavou anglikánské církve. O tom se jako taky jako zas tak úplně moc nemluví a zase v naší zemi, která teda jako není úplně jako zemí, která by se obracela ke křesťanství, křesťanským hodnotám a bylo by projevem ctnosti, že někdo chodí každou neděli na mši a politici by se tím profilovali před volbama, to teda ani náhodou, tak to je takový ještě další, jako tak cože? Jako a dědičně vládnout církvi a ještě i zemi, co zemi, celému Commonwealthu? Co to tam teda je? Jaký byl její vliv na chod anglikánské církve? Tak je to prostě od přelomu 20. a 30. let 16. století je to hlava anglikánské církve od těch reform, které začal Jindřich VIII, které pokračovaly potom za vlády jeho syna Eduarda a které dokončila jmenovkyně dnešní královny Alžběta I od konce 50. let do konce 16. století, tak je hlava anglikánské církve. To znamená víc, než je v Čechách, než si většina Čechů uvědomuje. Já to odvyprávím na jednom příkladu, na který jsem si teď vzpomněl, který je důležitý. Blahé paměti už ani bývalý vicepremiér, a teď si jenom nevzpomnu, jestli byl ještě ve funkci a bylo to úplně na konci jeho funkčního období, anebo už z toho úřadu odešel, bývalý vicepremiér Davida Camerona, liberální demokrat Nick Clegg, vyjádřil v rozhlase nějakém na BBC, se vyjádřil v tom smyslu, jestli by třeba nebylo k debatě to, že anglikánská církev je státní církev. No? On neříkal, zrušme to, a nic takového. On říkal jenom, jestli třeba by to nebylo k debatě, jako jen si o tom jako tak popovídat. No to byla taková smršť, která se na něj snesla. No? Úplně jako, co si to pro Boha dovolil. A nebo si vzpomeňme, že jak se tomu příliš neliší v dějinách, a hodí se to i věcně. Jmenovec poslední Karel před Karlem III., Karel II. Stuart, když v únoru 1685 umíral, tak se až na posledních letech instinktivně bytostně tíhl ke katolicismu, tak se nechal pokřít až na smrtelné posteli. On se stal katolíkem. Tak, a když Tony Blair, který taky silně inklinoval ke katolicismu, tak taky počkal a stal se katolíkem, myslím, pár týdnů poté, co v roce 2007 opustil Downing Street číslo 10.
Čili anglikánská církev je bytostně, to státní církev je bytostně spojená s korunou, s monarchií, a Alžběta tady vládne anglikánské církvi, ona dávno nemá takový vliv, jaký mývala třeba ještě v 19. století nebo na počátku 20. století. A její působení taky se výrazně proměňuje. Ale přesto, a teď se nebavím se o metropoli, o Londýně, ale přesto na anglickém venkově, byť už taky tam všichni neskončí v neděli v kostele, ale je to centrum toho venkovského života a všech charitativních a dalších událostí, které se na tom venkově odehrávají. Jo? Je to důležitá instituce. Tak já tím pádem... A Alžběta je její jako jediný možný přirozený šéf. Tak já tím pádem si teď teda dovolím říct, k čemu jsem došel, a neměl jsem odvahu tím naši debatu zahájit, protože jsem se bál, že by to znělo jako řečičky, ale možná... Chceš něco říct? Chceš něco dodat? Ne, můžu pokračovat. Dobře. A povídej. Jo? A to je to, že já jsem nakonec došel k tomu, že královna, když si ještě vezmu, že má velmi malou moc, že opravdu vládu nad královstvím má prostě spíš premiér než přímo královna, tak jsem si říkal, co teda zbývá. A došel jsem k tomu, že ona je nositelkou jistých principů, jistých myšlenek a jistých tradic, tedy těch nevýkonných, jak zdálo by se nevlivných jako hodnot, nefinančních hodnot, ale jak se ukázalo teďka s okamžikem jejího skonu, tak ten dopad těchto hodnot je tak obrovský, že je třeba si toto uvědomit a mít to na paměti. A napadlo mě to pak i v souvislosti s naší nastávající volbou prezidenta, kde se mluví o tom, že ten člověk nemá žádný práva, teď je to vlastně jedno, a ono není. Mně přišlo, že nakonec to nejdůležitější, co mi vzkázal odchod z tohoto světa královny Alžběty II. Je, o člověče pomni, hodnoty, myšlenky a principy mohou mít a stále mají zásadní roli na chod a vliv na chod společnosti. Souhlasil bys s tímto jako pocitem? To je nejhorší, co může novinář nebo v tomto případě toho moderátora potkat, když ho, znám to z rády, jak ho zřekne. Ano. Jasně, je to... Připravíš si dlouhou otázku a či ti máš takové čtyři a máš na to 20 minut a on řekne ano. A pak na další otázku řekne, já jsem myslím, pane rektore, že to je tak, jak to říkáte. A to my se spotíme. Takže jasně. Nemusíš mluvit dlouho, to je v pohodě. Je to přesně tak, jak jsi řekl. Ostatně, že ona vlastně svým způsobem byla i v centru toho politického dění, byť jako naprosto pasivní činitel. Premiér, respektive premiérka, jednou týdně pravidelně přijíždí referovat koruně nebo do paláce královně, referovat, jak se ty věci politické mají. Ona to nekomentuje, ona se k tomu nevyjadřuje, ale je dokonale informována. V posledních 70 letech by nikdo nenapsal lepší dějiny britské vnitřní politiky než Alžběta II., protože ona byla jediná, kdo to věděl úplně všechno. Tedy jasně, není. Když si ještě v 19. století v jistých obdobích platilo, že panovník, respektive panovnice, nemá žádnou politickou moc, ale za určitých příznivých okolností může mít určitý vliv. Bars pro toto, jeden příklad za všechny, když se stal poprvé v roce 1868 a podruhé v letech 1874 až 80 premiérem Benjamin Disraeli, zakladatel moderní konzervativní strany, kterého královna Viktorie udělala lordem z Beaconsfieldu, tak panovnice pro něj měla velikou slabost. A v jejich debatách a diskusích nepochybně zaznívala politická témata, zejména zahraničně politická, týkající se impéria, a Disraeli jim velmi pozorně naslouchal. A nepochybně měla na to, jakou politiku dělal, nějaký dopad a vliv. Jo? Takže zatímco tehdy jsme ještě mohli mluvit o tom, že koruna sice nemá žádnou moc, ale za určitých příznivých okolností může mít nějaký vliv, influence, tak v 20. století a zejména jako té druhé alžbětinské éře, to byla nulová moc a nulový vliv. Ale přesto dávala, teď jako chtěl jsem říct příklad, ale příklad je strašně jako blbé slovo, jo? Inspirovala ty Brity tím, že držela nějaké zásady,
udržovala nějaké tradice, byla reprezentantkou národa a státu, který měl nějaké dějiny. A tohle a ten, to pondělí, ten celý ten týden a vrchol tohle pondělí ukázalo, že to je pro Brity důležitější ještě, než se na první pohled zdálo. Takže no, na tu otázku ano. To je hrozně důležitý vzkaz, kde mi připadá, že najednou to je zpráva být slušný má smysl. Uznávat hodnoty má smysl, dodržovat nějaké principy má smysl. Ono to nemá tu odezvu, že by člověka každý den někdo poplácal po rameni, že by v novinách vycházely články o, to je dobře, že ten člověk je konzistentní a nemění se, ale v rozhodujících chvílích se ukazuje, že ta společnost to velmi citlivě vnímá a žije s tím nějakým způsobem. A to právě, ať se to týká volby toho prezidenta u nás, ať se to týká naší každodennosti, anebo třeba pro mě i koncepce toho mého YouTubeového kanálu, kde se pořád snažím kontrolovat, abych nešel po těch a priori super tématech, které by dělali ty clickbaity, ale kde se mluví o věcech, které mě připadají. A po té 5 dní, jo? Po té 5 dní. No. A že to, co se vaří pod tou pěnou, že i když se o tom třeba nemluví v hospodách a na ulicích, tak to vlastně všichni žijeme a všichni to nějak vnímáme. A tohle připomenutí mně přijde, že je strašně důležité a tohle to se fakt týká nás všech. Určitě. A tohle to, mimochodem, a tohle bylo důležité u té Alžběty, ale tohle chce čas. A ona ten milostivý čas dostala. No. Ona tady s námi byla 70 let a 70 let, jako co si mimo děk utvářela. A k tomu rámování, však Indie už nebyla britskou kolonií, ale jinak všechny ostatní kolonie Británie ještě zůstaly. Premiérem byl Winston Churchill, kterého ona sice nejmenovala jako jediného z těch svých premiérů, to stihl ještě i tatínek Jiří VI., ale prožila s ním čtyři premiérské roky. No. A Winston byl nesmírně galantní, měl maličku obavy o to, jestli není příliš mladá na to, aby to v úvozovkách zvládla. A taky dával politické a historické lekce z politiky a z vojenství a z historie. To byl fascinující partnerský vztah starého válečníka, starého politika, starého imperialisty, což nemyslím nijak hanlivě, chraň Bůh, znáš mě, a mladičké královny, která začínala na trůnu s jedním z nejsložitějších politiků, nejkomplikovanějších, jaké kdy mohla mít. Jo? Tak a od těch časů přes Beatles a přes Suezskou krizi, Beatles, kolektivistická divoká 70. léta, zimu nespokojenosti, irský terorismus, problémy v rodině v 80. a v 90. letech, pekelný rozvod nejstaršího syna, následníka trůnu, těch několik desítek hodin téměř nenávist k monarchii během té krize po skonu princezny Diany, kdy měla národ potky, že se vyjádřila příliš jako... A že chladná, vzdálená, prostě, ano. Než Tony Blair ke své malé radosti musel jet vysvětlit, jak by měla přistupovat k médiím a tak dál. Takže fakt rámovala, byla s nimi při těch londýnských teroristických útocích, už jsem to říkal, rámovala tu jednu éru a tím, že se pořád chovala vlastně standardně, slušně, decentně, důstojně, tak těm Britům, co si dávala a v těch lidech to zůstalo. Tak tedy poslední věc, která mi u ní chybí, jsem si říkal, kurník, teď je to ženská, je to žena, která tím prošla, jak to, že feministky netlučou do bubnů a nepějí pochvalné fanfáry a písně, aby řekli, podívejte na to, jak ženský element je nutný pro ten svět, jak sjednotil svět, jak lidé, všechno se zastavilo, všichni si sedli k těm televizím, aby si poplakali, rozloučili se s ní. Máš vysvětlení pro to, proč to nerezonuje feministkám? Já se úzkostlivě bráním debatám na téma feminismus. Že jo, dva chlapi tady budují o feminismu. Tak jo, ale něco k tomu řeknu. Just only impression. Nic sež můj dojem je takový, že tohle nebyla žena, která ty feministky jako nějak inspiruje. A, jo, Aristo z bohaté rodiny, privilegovaná, tak mám pocit, že tohle nebyla jako žena, na které by ten feministický příběh se dal jako úspěšně stavět. Myslím, že pro, a teď to nevím to, ale vím to o několika konkrétních málo případů. Říkají,
tohle není feministka, to je žena, která v podstatě udržuje ten maskulinní svět v chodu. Jo. Tak myslím, že proto. Jo. Dobře, děkuji moc za tuhletu debatu. Já si dovolím zkusit zhrnout a dám ti pak poslední slovo. A můžeš klidně říct ano, nebo můžeš říct moment, Petře, tady se mýlí. Jde mi o to, že teda, když mám-li použít tuto naši debatu k tomu, abych si tady pojmenoval a nějak setřídil, co si vlastně pod tím odchodem královny Alžběty II. Představit, tak jednak si říkám, z hlediska formálního výkonu, to je neuvěřitelné, fakt 15 premiérů od Churchilla až po poslední paní premiérku, kterou jmenovala snad 2 dny před svou smrtí. To je služba státu do poslední chvíle. To je prostě neuvěřitelné. A já jsem promiň moc, že tady zaznělo to slovo služba, to jsme neřekli a to bylo důležité. Aha, ano, takže služba státu formálně dotažená do poslední chvíle. Další věc, tedy principy hodnoty, které najednou spojují opravdu jako rod homo sapiens. Nemusíme se shodovat přímo na těch hodnotách, ale na tom, že ty hodnoty, které vnímáme za důležité a držíme je celý život, že to má smysl. Takže takový určitý mentální odkaz tam cítím. Jo, vidím, že nevrtíš hlavou. A to poslední, Určitě. Že ona vlastně personifikuje zásadní období toho přelomu 20. a 21. století, během kterého se svět několikrát zcela proměnil a odchází ve chvíli, kdy my všichni víme, že jsme na prahu dalších velikých změn a mnozí je očekáváme s jistými obavami. Tak i ten strach, že mizí tady tenhle ten pilíř v bouřlivých vodách, jako může být dalším důvodem té lítosti nad jejím odchodem. Petr Horký a Martin Kovář. Děkuji ti mnohokrát. Buď zdrav a poprosím tě o bonusových 5 minut, jestli bys je ještě měl, kde bych se chtěl tebe jako tenisového milovníka zeptat na 2 klíčové momenty. Odešla Williamsová, odchází Federer. Řekni jenom 2minutovou impresi, ale chci ji slyšet. Díky za poslech, snad jsme nabídli pro vás obohacující a objevné perspektivy. Pokud byste měli zájem ještě o jednu možná překvapující tenisovou paralelu, poslechněte si i bonus na www.herohero.co/Petr Horký. Předplatitelé získávají obsah dříve než ostatní, k tomu bonusové materiály, možnost klást otázky mým hostům a navštívit setkání, která čas od času pořádám. Každopádně díky za každý like i odběr, díky za zájem, těším se na setkání minimálně u dalšího rozhovoru. Váš Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.